jmenuje Party. Poslední Party roku 2018. Užijeme si ji. Děkuju. Pojďme vymyslet něco skutečně originálního, zapeklitého. Pojďte na to, cokoliv to může být, už jsem vám to říkal. Cože? Jan Tleskáč. Jan Tleskáč. Rendlík. Rendlík? Hemeroid. Může být cokoliv, může to být jako věc, ano, hemeroid. Jaká nálada. Cože? Ponožka na vánoční dárky. Ponožka na vánoční dárky. Úzký proužek. Úzký proužek. Srdcová sedma. Cože? Srdcová sedma. Hasič, vyhledává se strašný zromeček pro dítě. Vypitý mozek. Vypitý mozek a Ježíše. Kolejová skoro. Ne, kolejová. Kolejní zahra. Ještě dál, prosím. Medvídek nějaký, gumový. Zvon na odpad. Uši na fliči, záspa. Čaklorys. Co je na liže? Vosk na liže. Zvon na odpad. Ano. Zvon na odpad. Tam někdo říkal záspa. Tak si dáte. Ano. Geotenský test. Vydržte to, mám se to dávat moc krále, že aha, to odpadlo. Vánoční kapr, kde jste říkal, pardon? Pytlík na psí hovínka. Pytlík na psí hovínka. Ano, kolo skupy. To jsme slyšeli, bohužel. Příliš často. Dobře, co teda? Prskavka. Prskavka. Zákonový prdíko. Dobře. Neuhrazená faktura. Dán se nejedná. Cože? Žvejkačka. Žvejkačka. A tam někdo, a ještě dítě říkalo? Něco to je, no. Tak pojď teda. Svodila. Já budu tam neuhrazená faktura. No dobře. Dává se teda šanci kiloužit se. Takže jsi byla ručičkou. Igor je neuhrazená faktura. No můžeš tam, já tam jako leží. Její pár, jeho chladné. No, přemýšlím o tom tuským proužku. Úzký proužek. Říkal jste úzký proužek, že jo? Říkal, úzký proužek. Neuhrazená faktura, Igor. Tak já budu úzký proužek. Úzký proužek bude pohouš a ještě pro Michala potřebujeme jednu věc, prosím. Upalupa! Cože upalupa? To jo. Upalupa. Ano dám? Jaká? Svěcená voda. Michala. Svaz sovětí z Českých republik. Svaz čeho? Svěcená voda. Žlababa. Konec světa, ta paťarka. Já jsem no, smyšel, jako ten vánoční kapr, když to jako jsou Vánoce, ale to má jedno nějak jako, a to mnou se nemůže dojít. Ne, musí, tomu nedojde. Neboj se být rovný. Nebo já taky ne. Takže dobře, budeš jako vánoční kapr, co znamená? Což tam? Nejsem. Zašel, už zase. A ty budeš ráno? Nevím, jestli to si jako máme, jestli máme věc. Takže co, takže ještě bych já hrál, myslíš, jo? Ty jo. Ještě necháš to. Upraví. Já jsem mohl hrát taky, ale máš to. Cože, mám klasiky? To je pokoj ženská. Bramborový salát. Napiš si to sám, třeba tady sedět. Víš, jo? Posí hnízdo. Posí hnízdo. A novina jste říkal. Šupina. Šupina. Buď vosí hnízdo, ale jako... Vánočka. Tážu, to je cukrový. To už těm hnízdo. Volátky, vosí hnízdo. To je dobrý. Že to je dobrý? Dobrý to je, ale jsi... Vosí hnízdo. Já budu být to je, což ještě dá, prosím. Ne, ale ono si to platí jako takovou dvou smysl, jako. No si ty pažuješ, opravdu vždycky vosí hnízdo, tak... Tak jo, ale jenom mene... Ještě nějaký náhlad. Prskavka. Prskavka, a tam ještě něco říkám? 17. místo ve stále. Jaký místo? 17. 17. místo ve stále, to jak nebylo, ne? A kolikáte je dovolen?
Děláte, osmé? No to nevím, no, jako by, no to je, co se dá, jak se dá spočítat? Pátým kole, no. Pátým kole, a kolik tam letě? Deset. Deset. Jo počkej, a jo, to se dá spočítat, počkej. A, te, a to nevím, čtvrtý, on byl čtvrtý. A ty jsi byl kátej? Ne, musíme to vzít ze zhora, že jo? První, druhý, třetí, to byly tři, potom byly ještě dva. Máte, já jsem byl šestý. Makruj ty vole. Sedmý místo ve Stardance, to vyšlo. Já budu dělat sedmý místo, já budu dělat sedmý místo ve Stardance, dobře. Tak jo, takže ty vole, není lepší první místo. Já nevím, ale jakože jsem jeho kamarád, jeho sedmý, víš. Tak jsem tady zase. To seš ho? Ne kamarád, to seš ho. No, to seš ho. Ta první. První, počkej, Dvořák to mám rozhodně točíš, to je tam den. Já mám první místo ve Stardance. Jsi to vysněný, ty vole. No jasně. Tak jo, tak já jsem první místo ve Stardance. Michal je vánoční kapr, musí říct vánoční kapr. Pozor, u mě musí říct první místo ve Stardance. Ne, jako Jirka Dvořák, ne, první místo ve Stardance. Ne, musí říct, ty jsi první místo ve Stardance. Vánoční kapr, Igor je neurazená faktura a Bohouše pustí proužek. Tyhle to jsme tady do poprosím tě zahraj nějakou náhradnou píseň, já bych prověděl. Já bych něco jemnýho, ne? Ne, on chce tančit, že jo? Já bych si zatančil. Co mu dáme? Počkej, on už jel, co mu šlo vždycky takový to? Nějaký ten den strašný, ne, že jo? Michal Davida. Jasně. Tak jeň, jo. Pojď nám všem zatančit, pojď nám to ukázat, jak to umíš. Víte, co jsem si od něj vyslech, já jsem to vůbec nemohl. A on mi řekl, že to je zaplacené. Výborně. Tady. Hele, je to napsání, Genio. Genio, je to napsání. Co je napsání? To, co nám teďko máš předvést. Nevím, co je to napsání. Viděla mýho bratránka, no. Jo, u Kamily, no. Jo, já jsem přitom jako měl ještě přes slušní rozměry, no. Jo, a prostě říká, u Kamilo, ježiši, to je super design, no a takhle prostě jsem zubnul, kvůli to kojení. Takhle si mě ani mě ukazuje. To je celá historka. No ne, to není historka, to je prostě fakt. Jo, ale to neukazuje. No, jenom někomu, jako Standa by minulý týden, pak mi ukázala Pavlovi. Tak, u toho byl jeho brácha, Lukáš. Jsem kdo za tím, říkám, kluci, mě vás tady nějak moc. Ježiši, když jsi nám slibovala toho hlodavce. A pak viděli mě, a mě utěkli oba. Přišli pár ta zvíře, tam jsem byl já. Já jsem dělal. Já ty krás jsem dělal. Já půjdu co je tady, já se tam, co je? No co by bylo? Co? No nic není, že jo? Ale já nevím, bude konec roku. Už od října. Jen to jsme ti pručelujeme. Jsi se
tom, co smrdí a nesmrdí, nebo vyprávě. Já smrdí, protože já jsem od kečupu, že jo. Od kečupu, jako jsem mě... Cáka nápoj taková... To říká. Zasviněná, ta špinavá si připadá. Ona mě jenom čumí, že jo. Čumíš hlavou. Co mám jako dělat, jako? To pro mě jenom to říká Bacha. Takhle se podívám. Moc mě těší, že se poznáváme. Je taky. Ale co jsem se těšil. My už se známe, ne? No, tak znáte, ne? Kuzenstvo. Já jsem Jaroslav. A? Rožmberský. Aha. No jo. Ne? No na mě jsi čekal, ne? Jo, tebe jsem čekal, když jsem na to řekneš. Asi jak jsem tě čekal, tebe jsem nečekal. Promiň, tebe jsem nečekal. Ale přál jsem si mě. Přál jsem si tě. Mě jsi nečekal, byť tuhle. Ne. Jak dlouho bude čekat ještě Arnošta? Já nevím, jak bude dlouho čekat Arnošta. Na mě vzal kudlu. Minule. Naštěstí nebyla tak ostrá, jsi držel. Já myslím, že se vezme kudlu brzo někdo na tebe. Kamera má tu výhodu, že vůbec na něčem se smějete. Víš, čemu se směl? To může můj prastrýc. Dělá na 5000. Já jsem prostě čekal nějakou jako, že oslava, tak jsem se to oblíkal, vidím, že tak se tak nebude moct, tak si to vzniknout a začnu skočit se do vany na chviličku. Strašně vedro. Jup, není problém, no, skoč do vany v pohledu. Já si budem hlodit, jak jsem zvyklý. No, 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 ve vaně prostě. Ne, to hned jdu. No. Já nebyl ve vaně ani nepamatuji. Já hned doběhnu. Tebe jsem nečekal, já... Sál jste si mě, já ale... Já po 14 si píšu Ježíškovi, aby mi tě přinesl. To asi ne, tak to hodno ne. Od 20 let. Co ještě poslední? Od 30. Od 50. Řekněte, budete se o mě ještě pokoušet někdy? Takže jak se nepokoušel, kdyby se pokoušel o mě, to bylo krvec z vola. Vy jste něco, co jako mi nejde, jo? Nejde se nedá říct, ale... Ale co mám? Ale co mám? Ale, dělej co mám? A já bych to úplně vničil. Počkej, tady něco chybí, tady něco chybí. No, to bylo nesmějit, ale to. No, to stalo. To já nevím, kde jste chybí. Já jsem to viděl, krabiny máš, co? Jak se ti líbí koupelna? Krásná, že? Nevím, teď tam byl on, já nevím, jak je vypadá. To nevíš, že za něj nebyl podívat. Aha. Já jsem si přijal klarinet, jo, ano. Tak jsem smal, nechal jsem kytaru, to je. A stejně nevím, jestli se vrátím ještě domů. Máte si někde říkám, že děti nechtějí? No, tak oni by mě asi chtěli, ale já si myslím, že už tam jako aký nikdo nebude. Promiň, já jsem jenom tuhle. Jsem koukal na jednoho saxofonistu. No tak jsem jako říkal, jdi pryč, já tě nechci. Víš proč, jsi melek, že měl vši. Říkám, že tady necháš ty hajzle, ty půjdeš potom.
Jsi kokák na hlavu, tak. A on podá... Tahni! Děkuji, fuj je to! Jsi neposlouchal. To mě zaskali všichni, ale mě můžu mít jenom jedna. Tebe může mít jenom jeden. Ano. Nemůžu tě mít jako skupina nějaká. Vůbec. Musím být u toho nahej, abych tě měl. Není to třeba, ale je to lepší. Abych tě měl, musím k tomu použít ruce. No, tak je to součástí. Ne, tak jo. Dělal jsem to někdy už. Ano. Nemyslíte, co někdo z vás je tady z oblasti ukájení? Nechci, jako nechci kecat. Jsem si toho taky hodně slíznul. Já znovu opakuji. 0000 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
George. Jaký to bankovnictví? A to je číslo účtu? Ano, to je číslo účtu, ano. A co já s tím? To snad zaplatíš, ne? Vy jste měl Richard Mezera SC pomlčka 8, ne? Tak nevím, o čem mluvíš. Já už nespomínám. Každopádně. Ty jsi nějaká věc. Pocit. Fakt to, takový pocit dá se říct. Dá se říct, nebo nedá se říct? Dá. Dá se říct, že jsi pocit. Dá, dá. Jsi pocit a mereš čísla. Ne. Řekněte vaše šťastné číslo. Nevím, 7. Já to nevím. No ještě jsme říct 35 tisíc. Ještě jsme číslo... Ale už měsíc je to moje nešťastné. Ještě jsme číslo 69. Jsou opravdu nějaký nelízaný hovado. Já úplně ne. Já se těším na večer, až se zase natáhnu konečně. Musím koukat na pohádky. Jo. Já jsem natažený pořád. Já se těším k Daněřce. To se seděl. Se natáhnu hezky a budu odpočívat. Co asi bude k večeri, veď? Já nesnáším. Dobře, bude kapr, vole, kopa, nebo jestli chceš. Kapr, kopa, jo. Dobře, my se z toho venku asi nerozpoz. Jsi si nebral do tašky žádný zkou. Věc se na spaní, ne? No, pracedovaný. Takže už jenom tři. Co je to? Co mě věděl? To já ještě ne. Kdybych to netěpoval podle těch nápověd nebo co? Ne. To tebe to vyjde. Se tady nevím, já mám si co, jako osmička? To se dáš lízat teda. A to bude netradiční. Držíš to věc třeba předmět nějaký? Jo, drží. Třeba jehla.
Jehla? No, a nejsem jehelníček. Tobě drží jehla. No, jako třeba řekneš, že má ne, že třeba pečící jako pekáč, mě tak to řekne, bude. Pečící pekáč, nedržíš na kůva v nikom, ne? Tak to bude, jo. Takže já si myslím, že jsem si těž normální zlodej. Jako já se připadám trapněpa. Zneužitá, prostě. Rozhrzená. Už to za nic nemůžu. Zprávím, myslím, že byl velvyslankyně v podstatě. Fakt.